Neděle jsou jen krůček od svého snu. Je to naposledy, kdy o vašem osudu rozhoduje porota. 18 nejlepších se předvede v hudebním klubu. Toto je už prostě úplně jiný level. Trošku zaobávám. Mám z toho respekt. Pořádně to rozejdem. Bylo to hodně špatné. Jsem překvapený, že robíte chyby. Asi byla chyba tě pustit sem. Jsem si přál, aby už to skončilo. Kdo se probojuje do top desítky? V této soutěži končíš. Nepostupuješ. Nebylo to také špatné, drahá. Nepostupuješ. Nezmeškejte poslední kolo super výběru. To byla nejlepší show, kterou jsme tady dneska měli. Superstar. V neděli večer na Nově.